Shigenori's heavenly strike. When he didn't hear the answers he sought, he flew into a rage and butchered them. What did he want to know? I am not sure, my lord. Tell me the story. I need to know what he's after. Pověz mi ten příběh. Story time. When Tsushima was first settled, a strange and terrible thunderstorm swept across our island. Wherever lightning struck, beasts of lightning appeared. These violent creatures tore through villages, causing death and destruction, moving too quickly to be stopped. The people knew only one man who could possibly stand against the lightning beasts. Shigenori, the fastest swordsman in all of Tsushima. Shigenori never lost a duel. With years of practice, he had created the Heavenly Strike, an attack that struck quicker than the eye could follow. Shigenori lured the creatures to a desolate beach in Komatsu, where the sand would slow their movement. Their clash turned the sand to ash and bleached the leaves of trees white. Shigenori's Heavenly Strike cut through them faster than they could move. As the final beast fell, the storm cleared, and Tsushima was safe again. Shigenori began a life of seclusion. Few students found him, and only the bravest and most skilled proved worthy of learning the Heavenly Strike. When a storm approaches, a sword is placed at Shigenori's rest by a student who knows of its location to ward off attacks from beasts of nature. To je jeden z těch čtyř mega special úderů, který byly v tom stromu dovedností. It sounds dangerous in the wrong hands. Which way did he go? A woman fled toward a nearby bridge. He chased her. He'll answer for what he did here. Heavenly Strike. To se musím naučit. To bude určitě overpowered. Martine, díky za ještě další 3 šestky. Hele, Clive Barker z Jericho, ještě si pamatuju, jak jsem na to četl recenzi ve Skorečku. Jako správný B-boomer, který ještě četl časopisy. Hail to the king, baby. Jakože časopis, taková ta věc, co jste vzali do ruky a museli jste otáčet listy. Funny věc. A... That's the bridge the musician mentioned. Ale nikdy jsem to nehrál, no. Já jsem zvažoval, kámo, kolikrát ještě vyskočí ta licence. Já jsem jako dvakrát zvažoval... Nebo takhle, dvě hry jsem zvažoval, co mají Clive Barker licenci. Jedna je to Undying, někde z 99. nebo 2000. A druhá je tady ten Jericho. My lord, so many slaughtered. Takže možná někdy jednu z toho dám, no. Did you see the man who killed them? I know who he is. Yasuhira Koga. I've heard the name. He fought for the Yarikawa clan. Would you recognize him? I'll never forget that leering face. Follow me. Perhaps I can pick up his trail on the other side of the bridge. Pojď, pojď. Hiya! Máme tady stopu. Horse tracks. Yasuhira was in a hurry. Utíkal, ha? What more do you know of Yasuhira Koga? Only that he was a retainer for the Yarikawa clan years ago. After the rebellion was crushed, the clan was dissolved and retainers dismissed. Rumor says he left Tsushima, but when the Mongols attacked, he returned. From where? I'm not sure. It doesn't matter. He cannot be allowed to live after what he's done. Už stejně propadl hrdlem. Co je vlastně v tom preskytu? Hej, já vůbec nevím, protože to ještě nikdo nerozbalil ten preskyt. Nebo nemá už na to relaxing and unboxing? Já se vsadím, že se to zase zaseklo všude. Stejně jako Last of Us, takže já vůbec nevím, co tam má být. Ta prdel pozná středověk. Teď jsem viděl nové video ne, na to nemá co unboxing. Má být ta homo animace s kurýrem Dance Game. To je s tebou drbohlave, no. Připrav si prdel, až mi příště povezeš KFC.
Já vůbec nevím, co má být v tom preskytu. Já vím, co je v klasický kolektorce, ta by mi měla taky dorazit, respektive tu mi doveze Metla v sobotu, až budeme mít streameček. Ale v tom preskytu já fakt nemám tušení, co tam je. O to zajímavější to bude. Když je zase pravděpodobně jedinej, co je včera. Nějaký Frantík má ten preskyt na YouTube. Já nevím, jestli se chci dívat, ty vole, abych si to nevyspoileroval. Je tam katana? Fakt? Hovno, hovno. Tam, jestli tam doopravdy bude katana, jak to bude ty vole jako... Tak to už byl fakt opravdový beep. Ještě mi k tomu bude chybět ta soška kokonát. Mongols, hide yourself. Show me your skill! Show me your skill! Já furt fightím v té cestovatelské uniformě, já jsem si měl dát tyhle tu lepší zbroj. No, než bych to potřeboval. Kurva, jsem nedojel. On neumí udělat ten kytarovej sklus tak dlouhý. Get fucked. Pěkně. Easy kill. Kurva. Teď jsem vyblokoval ten nezblokovatelný úder. Tak dobrý jsem. Žubu, vole, drbolavé. Ty čuráku, co to tady líkuješ? Mám takový pocit, že já si ty vole zavolám, nadáme jídlo s Metlou. Vysvětlím jim, jak důležitý zákazník jsem. A že mě obtěžuje nějaký vole, cápek, co rozváží v ústí. Že dělá sexuální komentáře k mým objednávkám. Metlo! Vyhoď tadyhle z toho muže, co rozváží. Metla už má sběratelku na Instagramu, no jistě. Co tam máš hezkýho? Ghost of Tsushima, sběratelská edice dalšího dlouho očekávaného kousku Ghost of Tsushima. Aha. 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 Ten frňák, ty vole, do toho se vejde i můj. Moc hezké. Ten Rick a Morty na pozadí. A pak se proměnil v okurku. Nejvtipnější sračka, jakou jsem kdy viděl. Do toho se, to měli poslat tuhle kolektorku XQC mu. Když jsem mu tam normálně vešel, jeho schnouzr. Ten infkit je top, už jsem viděl obrázky. Prej už to má nějaký Frantík rozbalený na YouTube. Ten influencer kit. Metlo, a ten influencer kit je zase jenom jeden v celé republice, nebo jich je víc? Bambus. Ještě nevím furt na co je bambus, jsem na to neviděl žádný upgrade, a to bude asi na loop, předpokládám. Já už mám rozbalený smiley face, jasně čet. Vilháři. I don't see Yasuhira Koga anywhere. Jo, jenom jeden. Takže Duklok zase dostane dva, už to vidím. Staying in the watchtower. Working with the Mongols? Yes. Hail to the last night they argued. Only made out one word. Chigenori. I'll search the watchtower. Find somewhere safe before more Mongols come. Sherry, díky za roční resub, děkuju. Počkej, když jsem tam teď byl.
Ghost of Tsushima už mají někteří doma. Já taky. Já ho mám, smiley face. Aha, tohle se musím omeknout. A dueling ring. He's looking for it. White leaves, like those bleached by lightning in the tale. The Mongols have their own version of Shigenori's tale. Maybe he wanted to compare it to the musician's version. Yasuhira is looking for someone who can teach him Shigenori's heavenly strike. The white leaves. There are trees like that not far from here. That's where he went. You've helped enough. Get to safety with the others. Thank you, my lord. I hope you punish that monster. Jo, potrestám to monstrum svým oblíbeným způsobem. Naplákám mu katanou na prdel, jako v Kill Billovi. Hledej stromy s bílými listy. Už jdu. Má to být tady. Teď to nevypadá, že by tu bylo něco bílý. Ah, pták! Rychle. Je to koupel? Čet, je to koupel? Konečně! Pokčamb! Long have we waited. O můj bože, čekal jsem skurvený O můj bože, 10 z 10 goty. Konečně dobrá hra. Rozjímat nad. Počkej, já jsem nahej a mám myslet na svého otce nebo strýce? Ty Japonci, what the fuck? Okej, beru radši strýce, to není tak divný. After everything he's done for me. Hail to the king. Everything he taught me. I can't lose my uncle. I won't. Maximální zdraví se zvýšilo. To se zvýšilo tak o 2%, ne? Ty vole, ono to zčernalo přesně v tu chvíli, kdy se otočil kamerou, která pod tím žaloutkem k nám. No cock, CRG. To není jediná věc, co se zvětšila. Tomio Okamura už ten kit vyzvedl z celnice a nyní ho prodává na Japa Shopu. Ok, červí idioti. Takový kokot, vole. Oh. Co se tady stalo? Ha? Nemá to, přeskočím. Mr. Jumpu. Kolik má ta hra hodin? Hele, 40, když děláš všechno, 15, když seš XQC. To na PC? No. Možná tak za 3 roky, za 3 až 5 let možná, no. Ale jako na PC to bude minimálně za 2 roky. Hleda, že by to udělali jako Death Stranding, ale no to neudělají, protože tohle je myšlený jako exkluzivka. Kojimbo to měl trochu jinak dohodnutý. Exkluzí už je v půlce hry a to hrál 12 hodin. Tak
A tak on Jirka z Vortexu říkal, že když jedeš jenom hlavní dílovou linku, tak by to mělo mít třeba 15-20 hodin, když děláš jako jenom main questy. Což předpokládám, že on dělá. Nejvíc teďko bylo, jak maldovali ty konzolisti, jak Kojima řekl, že Death Stranding na PC je lepší než na PS. Gaku Tsuchi. Gachi Tsuchi. Amulet kamioně. Protože Kojima řekl, že prostě Death Stranding na PC je něco jako, je jako filmový zážitek, zatímco na PSku je to jako spíš seriál nebo něco takovýho řek. Že prostě... Že na PC to jako je tak, jak to mělo být, jak to bylo prostě zamýšlený. Ale úplně to vytočilo klasicky zase někoho. Jako vlastně ty vole, samozřejmě, že ta hra jako bude vypadat líp na PC, ještě aby ne do píči, když ty vole máš 100k PC versus 10 000 konzoli. Nevím jako kurva, co je na tom tak překvapivýho. Vrať se k tomu stromu. To nebyl on. Počkej, kde je ten amulet? Co dává někam jinam? Ha? Jak to, že nemám žádný amulet, když jsem teďko sebral ten ohnivej? Počkej, nemusí to být, jaha, ono to je jako hlavní, už to vidím. Zabijí nepřátel ti doplní střední množství zdraví, nebo při 50% nebo nižším zdraví budeš způsobovat bonusové poškození. Tak to nic. Tam se to mohl přeskočit k tomu stromu. No já jsem kokot. Díky posraným konzolím hry dneska vypadají, jak vypadají, už dávno mohly být mnohem hezčí. No jako ne, no. Z jednoduchého důvodu. Crysis. Hra z roku 2007, která vypadala úplně nadčasově a byla to PC exkluzivka, protože ji nebrzdili konzole. Všichni ji ukradli a ta hra nevydělala a museli druhý díl udělat na konzole, aby neskrachovali. Hry by mohly vypadat rozhodně jako líp. Ten problém je, že když to vyjde jenom na PC, tak ty vole lidi, kteří tady vole shit-talkují konzole, tak si to stejně nekoupí. Protože prostě joinkers? Jako, já chci hry s perfektní grafikou, ale chci je hlavně zdarma. Protože utratím všechny prachy na hardware a pak ty hry kradu. To si děláš prdel, mě to spawnulo znova semhle. Jaha, ono to je vylíst, už to vidím, sorry. Jsem slepej. Kde byl ten strom? Je tady, už to vidím. Jabadaba! Ty vole. Platit za hry, já mám 20 her z Epic za free. Platit za cokoliv na internetu, lmao. Ukradené filmy, sousedův Netflix, sousedova Wi-Fi, ukradený laptop, adblock spuštěný, free zábava. To je ono, tak ukáž. There it is. White leaves, like those bleached by lightning in the tail. To je ono. Jeď high z bí... Počkej, to jumpí, ne? Kdyby to bylo Assassin's Creed, tak už to jumpuje. Hail to the king, baby. Já bydlím u souseda. Yeah.
Penjo, vítej zpátky, díku za 44 měsíců. Medvěd. Ha? Someone's being tortured. Někoho mučí. A, ah, to bude tady. Jdeme se podívat. To je první. Alo. Howdy. Stop! I told him everything I know! Na blízku jsou nepřátelé. No já už jdu. Do píči! Mě odhalili. Ty vole, on mi dal shield bash, ten nejde bloknout. Ten instakill je tak fucking sweet, ty vole, když dáš perfect block. Aha! Kurva! Ty čupko. Pojď bojuj jako chlap. Dead. Kolik jich ještě je? Hele, dáme si battle, jo? Dáme si battle, kdo se trefí dřív? Já. Já to byl. Nejsou na blízku nepřátelé, přestaň být poserá, nech se rozvázat. Piča člověk, ty vole, tady nemůže ani osvobodit zádce, protože to sám treštolkuje, drbůl. To nebyl instakill, jo? Tlouštíci přežijou šíp do ksichtu? Ty, okej. Okay. Tlouštíci klasicky overpowered v každý videohře. Boy. Jak je ten kombat, přijde mi to zvláštní, když tam není ten lock. A ten lock trochu chybí, ale dá se to hrát zatím úplně v pohodě bez něj. Was a man named Yasuhiro with these Mongols. He wanted to learn the heavenly strike from my grandfather and took him away. Your grandfather's in danger. Where did they go? His old training ground. A dueling ring on the Komatsu coast. Please, save him. Co zase vybil? Kdo zase něco odpálil? Ty vole, jaká náhlá změna počasí, čet? Jeď k Shigenoriho odpočinku. Tak jdeme. Ne můj koníček. Čaues. Čaues černej větre. Ale to jsem nechtěl. Jaký je rozdíl mezi módama pro výkon a pro grafiku? Když to hraješ na mod na grafiku, tak ti to bude dropovat pod 30 fps. Když to dáš na výkon, tak to drží stabilních 30. A, to je ono. Oh. Ooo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 
Liška by mě měla dovést ke svatyni liščí, to bych měl najít. Je. Tady je. Čau čau, můj malý homie chlupatý. Doveď mě klutu.
Karvana. Nazdar. Dobrý skurvenej, hodnocení zatím. Zatím se mi to líbí. Nemá to jako nějaký extra inovativní mechaniky. Je to tak nějak jako různě vypůjčený z dalších sérií. Ale udělaný to je dobře a má to jako extrémně silnou atmosféru. A stylizaci zatím. Kombat funguje pěkně a smooth. Schopnosti a další upgradey tam vypadaly, že jich tam jako rozhodně bude dost. Jestli se to nezačne trošičku opakovat, ty outposty a souboje jako po 20 hodinách, to uvidíme, no. Je jeho odpočinek. Do piči! Kamo, já tomu koní fakt dávám. Someone cut that tree down in order to cross. Bohové, ukažte mi. Bleskový útok. Show me. So you should have brought Mongols with him. Do prdele. Stand and fight! Tak, smrdí. Já jsem si přišel pro ten ultimátní move. Nemůžeš to stihnout, když máš zbraň položenou na rameni, ty blbečku. Insta-kill. Tohle taky. Jojda! Ten je zase chce smashnout. A pojď. Tvůj posture je teď pomůj. Zajímavé. Vstup do Shigenoriho odpočinku. On tam nechci vstupovat, to je jeho odpočinek, já chci, aby relaxoval. That must be Shigenori's dueling ring. What has Yasuhiro been doing? Poor man. Killed by Yasuhiro. Jericho tě bude bavit podle mě. Je to sice starý, ale má to svoje fungo. Teď máš za úkol udělat stream. Dnes jsem hrál Death Stranding a Zrtik s kartou, je to náser. Já to si dokážu představit, zára bude vypadat pěkně. I dreamed of cutting Lord Shimura to the bone. You won't live long enough to face him. The old man taught me the legendary attack before I killed him. On zabil svýho mistra. Přesně jako v Kill Billovi. Ta jedna je ta jednovokatá čupka. Boss fight. You're gonna die, bitch. You're gonna die. Ty vole, to byl on. He's fast. Vedělá ten move.
Vedle. Vedle. Ty vole! What are you waiting for, boy? Not waiting. Studying. Learning. Not waiting, studying. Ty píčo, to je rychlej zmrt. Lord Shimura should have taught you better. Ej! Já jsem si z něj do oblečení? Do prdele, no to je ono. To máš pravdu, kurva, taky bych si mohl vzít ten combat armor. Počkej, já se chci převlíct, bráško. Můžu se převlíct během fightu? Jo, můžu, super. Teď mám o dost víc životů s tohle zbrojí. Je šupka! To co je? Ha, Lord Shimura should have taught you better. Ty pičo! Bez kurvy syn rychlej vymrdanej pičus! Waiting for boy. Not waiting. Studying. Learning. Teď chcípneš. Stop rok. Boom! The heavenly strike couldn't save you. Woo! Let's go! Level ho bleskne, ty. Ano. Co píše Space? Vojto, mám pocit, že ti to v tom kitu něco umře, než ti to dovezou. Co? Co kurva má znamenat? Tam je něco živýho? What the fuck? Tam je liška určitě, v tom influencer kitu je liška. Dobrý no, tak teď se musím samozřejmě podívat na YouTube, na ten unboxing a vyspoileruju si to, fakt dík, bráško. Je tam mongolské dítě. You deserve greater respect than this. Nebo je tam nějaký strom? Nebo květina nějaká? To se dělo asi tematicky k týře. To protect Tsushima against all who would harm it. Co tam bonza je? Aha. Shit. O, moje legenda roste. Nyní jsem naděje lidu. To je docela upgrade, jako předtím jsem byl zklamání samurajský, nyní jsem naděje lidu. Bomba s černým práškem. No vidá. Nebeský sokol, udeř bez varování. Takhle.
supa útok. Změna zbraně na dálku. Přepínej mezi zbraněmi na dálku. Takže takhle mám bombu. Ty píčo, aha. A takhle mám... Tak, co dál tady máme? Já jsem se chtěl stavit v té kovárně, takže tam dojdem. Čet, jak se bavíte na dnešním streamu? Všechno v pohodě, boys? Co říkáte zatím na Ghost of Tsushima? Jak si tady relaxujete v dnešní čtvrteční večer, respektive páteční ráno? 4 z 10, no jo. Zase doomerské hodnocení. Pojď ještě jeden granát, to je poslední, který mám, co ho nevyplejt mám tady. OK, jak tea time, tak to je nejlepší hodnocení, jaké jsem četl zatím. Ale do prdele. Někteří nepřátelé se tě pomůžují průběhu sobevizí s más pomocí fingovaného útoku. Já jsem to nechci kdo číst. Co je fingovaný útok? Tohle byl fing. Tohle je real. Kurva, nestíhám otáčet, má hrozně malou zvyklivost. Heavenly strike. Insta-kill. Můžeme pokračovat. Kdy se naučíš Mikiri counter? Chceme se naučit Mikiri counter. No to je nejlepší ten memísek s tím Gordonem Ramsayem, jak tam ty vole řve. A u toho je ten popis. Když seš ready ho tam strčit, ale ona dá Mikiri counter na tvůj dick. Další liška. Furies v chatu s těma emotama hned. Jsou instantně ready. Kovárna je mongolské území, přesně jak jsem čekal. Hoď po ní tu bombu. The fuck? No jo, zase toxický chat. Petísky! Boink, boink, jaký jumpy. Kde jsou ty zatracený mongolové? Hello Mongolians! Co jsem to našel? Zbroj jasný. Kde jsou kurva? Tohle je mongolský území, nikdo tady není? Já zkusím tu bombu. Huh.
Je tady nějak mrtvo. Nahoře ve věži má být nějaký loot, jo? Mám tady urvaný žebřík, ale... to se nevyskočí, ale... Tady to půjde, možná po tomhle vozíku. Jip. Ty píčo, takových zásob, tak to jo. Hail to the king, baby. Díky Peach Jam za gifted sub pro Lin Nguyen. Už mám maximum zásob, nebo proč to nejde sebrat? To už nejde nic udělat. A ten pták letí ještě dál, očividně. Jau! Tady to je, jo. O, ocel, nice. Tu potřebuju na upgrade katany. Akorát, že tady byla jenom jedna, to je docela na hovno. Já bych čekal, že tady někdy budou schovávat buď lidi nebo Mongolové. Teda ne, že by Mongolové nebyli lidi, jenom říkám. Tady je ještě sweet loot. Hail to the king, baby. Co to bylo za slide? Vážně. Máte, tady to je fakt označený červeně jako mongolský území, to znamená, že by to tady bylo jako mělo být, měla by tady být možnost to vymlátit, ale tady nikdo není. Kde jsou ty Mongolové? Mongolové zrovna nejsou doma, ne? Understandable. Tamhle se dokonce i čadí, ale tady fakt nikdo není. Nemusí tady nejdřív být nějaká story mise? No vypadá to, že asi ono, že to tady prostě, že sem budeš moci jít jenom asi v rámci story mise, nebo nevím. To je jedno, tak jdeme na jich. Na Džinovu cestu. Drž sa příběhu Pepega. Ne, neprozkoumávej věci na hlavní pěst, musíš jít jenom hlavní dílovou linku. Počkej, můžeš ulovit zvíře lukem? Určitě jo. A co bombou, chat? Ulovím jelena bombou? Do píči. Tak to ti jebe, americký lov Keikouna. Řídil se přímo na mě, chat. Whale partner. Ale nejde z něj vzít kůže, což nevím, jestli z něj nejde vůbec. Nebo to je kvůli ty explozi, asi kvůli explozi. Možná bude něco nahoře.
podobně lovej zaklínači ryby. Lamberte, ukaž mi, jak se lovej ryby. Mám pro tebe básničku. Co se tady děje? My lord. Osamělý mnich? So many dead. But there's no blood. What happened? A plague, my lord. Uh-huh. Dead bodies were dumped in the well, and these people unknowingly drank from it. A terrible way to die. We should bury the dead. Burning them is the only way to keep the plague from spreading. But I fear that may not be enough. One of the sick is missing. I'll find him. There are footsteps leading away from here. I believe he ran for help. If he's alive, I'll get him to a healer. Otherwise, I'll burn the body. Chybí nám jeden. Jejich pobřeží u pastvin kýší. Jdeme jim pomoct. Další liška. Tak to nemůžu odmítnout, no. Boink, už zase jumpuje. Teďko bych měl dostat už upgrade, po tom, co jí dovedu. Si novou pozici na amulet, parádička. Já nemám amulet, který bych tam dal. Dobré, tam patří ty malý. Já už žádný další malej nemám, který bych tam zasadil. Mikulášek, dík za 2 měsíce, děkuju, šéfe. Jestli bude havajská košile jako merch, tak to je insta-buy. Tak to nevím. Já mám plán, bych musel udělat nějakou... ve svém stylu, no. Let's go, Sona! Potřebuji sjet tady. Tamhle je táborák. Naštěstí, chat, já jsem muž pevné vůle. A nenechám se odradit. Jedu na tadyhle ten quest. A nebudu dělat žádný vedlejšáky do té doby, dokud nedorazím k tomu questu. Počkej, vlastně tohle je vedlejšák. Ne, není. To je hlavní, podle ikonky. Co se to zase děje na té cestě? No jo, už zase rabujou ty skurvy syni. Fejkovat. Nope. Veden nový útok je tak overpowered. Jasně. Jsou tady ty klasický frajeři, co nemají ani pořádnou zbroj. Tak to je až dětsky lehké. Čau, Snidriku. What up? Rybářská vesnice, tak ukáž. Ačkej, tady nemám bait. To není přímo v té vesnici, to je ještě dál. Zase jsem přefarmený jako v každý hře. To není pravda, nejsem přefarmený. Tady je prostě seřízneš rychle, no. Katany jsou ostrý.
Kishi grasslands. Straw Hat mercenaries were seen in the area. Mongol convoy ambushed. Could be the Straw Hat's doing. Mongoli někdo přepadl, a ne obráceně. Tak to je special situace. Ten úder tě stojí energii na léčení. No jasný, no, tak abys to nemohl spamovat. Looks like more bodies up ahead. Zabil si toho démona v Sekiru, já musel jít na YouTube vyhledat Sekiro Guru. Ječkej, jakýho démona? Toho ohnivýho? Toho optional bosse před tím finálním bossem? Nebo myslíš ty démony, ty kretény bez hlavy? Následujte stopu značenou mrtvými Mongoly. Toho ohnivýho? Jo, Demon of Hatred, easy boss, to je nejvíc easy boss. Rozhodně jsem na něm nebyl dvě skurvený hodiny v kuse do píči. Trying to get away from his attackers. A pak když jsem ho dělal znova na YouTube, tak jsem ho dal na druhý pokus. To už pak bylo easy, když už jsem věděl přesně, co dělá. Yuzo, you look like a scarecrow. You've looked better too. Can I have my hat? You're a mercenary now. Professional warrior. Maybe you can help me. I'm looking for your leader. He died on Komodo Beach. You were there too. Hail to the king, baby. I lost a lot of friends. We all did. And we can avenge them if we work together. Help me save Lord Shimura. He's alive. The Straw Hats are hurt, starving. I can't ask them to risk their lives for one man. Even if you can name your price? Once we free our home, Lord Shimura will pay you anything you want. My men might be interested. Your men? I look out for them. Someone has to. Do we have a deal? I'll think about it. Action is coming. I always do. She's worth any odd. This is for Komodo Beach. Kill them all. Kill them all. To je jaký má krásný dvouručák. Komodo Beach, ano, Komodo Hype emoji. Odstraňte pok. Enemák má FMS-ko z Metinu, určitě upgradenutý na plus 9. A on trefil z vlastního. Moment, já ti pomůžu. Jo, no, to zabilo instantně. OK, cool. Ty vole, kolik... Já už nemám ty. Už mám bomby. Do píče!
Já umřu do prdele. Já jsem nikdy nehrál na easy checkmatiku. Hold your ground. I always do. Well. This is for Komodo Beach. Kill them all. Ty skurvy, synu. Mám tě. These bastards won't give up. Don't let them surround us. Mám ještě jeden luk. Teda, mám bombu ready. Odpal je. Bam! A špekouny instantně dole. V klidu, bro. Bro! Stoj větru zabijí dalších 7 velitelů. To je docela dost velitelů. Your form has improved. And you managed to grow a beard. Yeah, aha. Have you considered my offer? The Straw Hats can't save your uncle. We'll be lucky if we survive the week. It's that bad? We're starving. I was out here hunting for food, and I'm returning to my men empty-handed. But not alone. Take me to your camp. We'll figure something out on the road. Just like old times. Díky. Seženeme nějaký jídlo, všechno mám 3 prdele zásob, jen stačí říct, kamaráde. Já se